Ahoj, vítám vás u dalšího speciálního videa s Jillsteinovou v noci. Právě jsem dokoukal třídílný seriál na Netflixu. Tělinko, to je modu. Máte moji Jillsteinovou. Jmenuje se Jak dát kopačky Twin Flames. A já jsem prosím vás na Twin Flames už narazil několikrát. To je vlastně termín něco jako duchovní dvojplamen. Co podobného. Je to ezop termín, který se používá prostě na to, když hledáte tu svoji jako tu jedinou správnou duši, která prostě jako tady pro vás je. Tahle ta představa je sama o sobě hrozně nebezpečná, ale tahle ta skupina, o který jsem poslednou viděl hodně videí v Americe, se to docela roztočilo díky tomuhle dokumentu Netflixu právě, tak se ukázalo, že prostě to je šílená skupina, vede nějaký Jeff a nějaká Sheila a to jsou prostě lidi, kteří před několika lety si založili, řekněme, EZO seznamku, kde prodávali lidem kurzy, že najdou jim správný partnery, nebo respektive, že jakmile budete ve skupině, jak najdete ty dvojplameny, ten svůj ideální protějšek. A oni vždycky pak podle nějakých znamení někoho vytipovali a s tím nutili ty lidi, že musí bejt. Třeba i kdyby to byl kriminální tam případ, nebo třeba i s nějakým bývalým jako týračem, nebo prostě úplně šílený jako případy a začaly prostě ty lidi brainwashovat strašně. Čím dál tím víc se to stupňovalo a vlastně na konci toho oni začali lidem tvrdit, že někteří z nich vlastně měli tam spousta volných lidí, jo, který nebyli schopni najít ten, nebyli schopni to uskutečnit. Oni řekli, ne, no, měli jsme zjevení. Vlastně tam to nebyly ty, se kterými jsme vás dávali dohromady ten dvojplamen. Naopak vy to máte ve skupině. Jenom členové ve skupině jsou navzájem dvojplameny. A spárovali je, ale spárovali, tvořili desítky párů stejnopohlavních. Ale zároveň oni tvrdili, že homosexualita není hříšná, ale že každý je buď muž nebo žena uvnitř. A začali vlastně přesvědčovat ty různý lidi, že oni teda najednou musí být s někým, třeba tuhle ta ženská, ty musíš být s tutím a ty ve skutečnosti seš chlap uvnitř. A začali nutit ty lidi k tranzici. Prosím vás, tohle je úplně šílený. To sekta nutící lidi k tranzici, ale prosím vás, nemá to nic společného reálně s trans gender ideologií nebo takhle, jako že by to byla trans sekta nutící to. Naopak, to jsou prostě jako heteropár, který úplně to jenom využil jako další způsob jako ovládání lidí. Je to úplně šílený, určitě doporučuji všem, ať se na to podíváte. Chtěl jsem natočit tohleto noční videjko, abyste to věděli, abyste prostě na to mohli koukat, protože já se to pokusím rozebrat, jo, a oni mají prosím vás webovky furt aktivní, jsou furt na Facebooku, furt to jako jede, jo. Ale díky tomu Netflixu se začíná rozšetřovat a my se podíváme, který z nich, no prostě podíváme se na ně příště jako blíž, jo, ale já jsem fakt šokovaný. Podívejte se nejdřív na ten dokument, je to masakr. A v Americe se to hodně samozřejmě řeší, jo. Ale oni ty lidi opravdu vybrainwashovali a donutili jako přemění, když třeba to vůbec nechtěli, jo. K tomu přijde teda hodně jako šílený fenomen. Tak se mějte hezky, to je jenom takový noční video a mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. A pozor na sebe. He took my child. He twisted her memories, her mind. Haven't seen her in over 3 years. Most of this great wealth comes directly from teaching others how to have beautiful, healthy, loving, romantic relationships. I thought that everything in my life was going good, but I was just missing my true love. You too can have harmonious union. I found people that I can relate to and I can trust. We had 38,000 people in the group. This is the story of falling in love. They are saying things like, are you ready for the ultimate love of your life? What Jeff and Shelia do has nothing to do with love. It's control. You're getting some prime ass tea. None of it matters because you're his twin flame and this is your union. Jeff taught us to pursue our twin flames at all costs. When I spoke up about how I was feeling, I got shunned by Jeff and Shelia. Liar! Boop, boop, Andrew's lying, Andrew's lying. Liar. You're either feminine at your core or masculine at your core. I questioned Jeff and his reply was, how dare you question your God? I guess like a... Stop talking, please. Fine. Let the man speak. He
image of Christ was actually me, the second coming, not Jesus, the first coming. It's insane what I ask of you, for you to have my divine light, and yet you get it, do you not? How much power have I given to these people? Dissolve the illusion and recognize that you're actually a man. I felt like I didn't recognize myself. We were forced to change so much about ourselves. I just started crying because I felt like that was gonna be our last conversation. He already took my daughter. If anybody should be scared, it should be him. I will never stop fighting for my sister to come home. Man, the tea is now being spilled.